dobrá. Je to nevíka, to si děláš neprdel. Já mám tam zase špítavku. To ne. Ty dáš švík, ty mě rozvánila. Ne. Prejkači, ty si mě rozvánila. A mi se zdalo, že mě teďka někdo rozvánil znovu. Jak kdy? Třeba mám Cože? Ježišmarko, to je pana. Polívku. Jaká? To nevím. Ukaž tam. Ty jsem hele. To bude dobrý. Jakože vám. Je, děkuji. Já si vezmu modrou. Nelíčková. Co jsem měla naposled na svatbě? Aha, oni Hej, a budem si tím zase mazat rohlík. Jo! jsou pěkný nože. Čau. Hej, píchy, prosím tě, hlavně nepotkávej žádný lidi, kteří by tam nešli, jo. Buď v pohodě. Cože? A potkej se nejvíc známých. No, to je to.